Tak právě odbylo 11 hodin, to je čas na můj příspěvek tady na Instalfestu. Já vás tady vítám, přeji příjemné dopoledne, moje jméno je Václav Pužman. Tady na Strahově na kolejích jsem patřím mezi ty aktivnější členy a starám se tady o pár serverů, nějaký hypervizory a na svém desktopu používám Linux, Arch Linux a o něm jsem si připravil tady krátký příspěvek. Chtěl bych tady shrnout nějaké klíčové vlastnosti Arch Linuxu a podělit se o pár zkušeností, které jsem nazbíral za několik let jeho provozování na svém desktopu. Chtěl bych se zeptat, kdo už o Arch Linuxu slyšel, respektive kdo o něm neslyšel. Tak, výborně, to jsem doufal. Je tu někdo, kdo už si ho zkoušel na svém počítači? Výborný, super. Tahle přednáška je spíš teda pro ty, kteří si ho buď neskoušeli, nebo pro ty, kteří o něm ještě moc neslyšeli. A no, uvidíme. Obsah této přednášky chtěl bych shrnout pár slov k historii, opravdu jenom málo, abych s tím nezdržoval. Pak si povíme něco o filozofii Arch Linuxu, o jeho klíčových vlastnostech, o zdrojích softwaru, jak fungují repozitáře, něco o komunitě, ArchWiki a jejich fórum, o tom, jak jsem začínal, jak jsem ho používal na desktopu a používám. A pak třeba na závěr, když bude prostor pro dotazy nebo nějakou krátkou diskuzi. Vývoj Arch Linuxu započal v roce 2001. Judd Vinet, kanadský programátor, se nechal inspirovat distribucemi Slack, BSD a Crux, ale chyběl mu balíčkovací systém a ten vytvořil, pojmenoval ho Pacman, Package Manager. Název shodný s tou hrou, je čistě náhodný. A od roku 2007 vede vývoj Aaron Griffin, který převzal štafetu po Juddovi. Jenom taková zajímavost, ArchWiki spravuje jeden tady bývalý strahovák, Jakub Klinkovský, aka Lahváč. Ve srovnání s ostatními distribucemi je Arch Linux zaměřen primárně na uživatele. Má sice poměrně krátkou historii, přesto se stal poměrně významnou distribucí. Já jsem dneska ráno ještě stáhl z webu DistroWatch přehled. Můžete si všimnout, že Arch Linux je na 9. místě a distribuce Manjaro, která je na Arch Linuxu založená, dokonce obsadila 6. místo, což pro mě jako Arch Linuxáka je velice příjemná zpráva. Primárně je Arch Linux distribuován pro architektury i686 a x86-64, nicméně byl portován i na ARM a já jsem ho provozoval na svém Raspberry Pi. Povíme si něco také o rolling release modelu, který vlastně umožňuje nebo zajišťuje, že máte vždy aktuální verze softwaru. Funguje to tak, že verze softwaru jsou dostupné takové, které zajišťují stabilitu systému, respektive verze, které by ohrozily stabilitu systému, nejsou vpuštěny do depozitářů. Vydávání záplat je pouze ve výjimečných případech a většinou pro nějakou zpětnou kompatibilitu. Něco o filozofii Arch Linuxu. Arch Linux by měl být jednoduchý. Je snaha minimalizovat počet distribučně specifických změn a zásahů do systému. Vyhýbá se automatizaci, jinými slovy, například když nainstalujete balík nějaké služby, tak ta služba se automaticky nespouští. Je to proto, že by bylo potřeba přidat nějaké skripty, které by mohly obsahovat chybu.
Takže všechno tohle je ponecháno na uživateli. Po instalaci tohoto systému dostanete pouze příkazovou řádku. Grafické konfigurační utility nejsou podporovány nebo poskytovány oficiální cestou. Všechno si tam musíte, co budete chtít, doinstalovat sami. Arch Linux je moderní distribuce, jak jsem říkal, díky Rolling Release modelu a usiluje o poskytování nejnovějších verzí balíků. V podstatě díky tomuto modelu vy nainstalujete ten systém pouze jednou a pak už pouze aktualizujete svoje nainstalované balíky, včetně jádra. A zároveň sleduje aktuální trendy. Už před několika lety plně přešel na systém D. Dokonce byl mezi prvními distribucemi, kteří opustili MySQL a server a přešli na MariaDB. Arch Linux by měl být účelný. Jinými slovy, změny v systému jsou posuzovány jednotlivě, a to tak, aby přinesly nějaké technické zlepšení, nebo zrychlení systému, nebo příjemnili nějakým způsobem jeho obsluhu. Tyto změny probíhají na základě analýzy dostupných dat. Poté vývojáři debatují o tom, jestli nějakou změnu zavedou. A díky tomu, že vychází z analýzy dat, které získají, tak dělají změny, které mají nějaký efektivní přínos. Čili změny, které přidávají, tak nejsou na základě nějakého vnějšího tlaku uživatelů třeba, kteří by chtěli zavést něco nového, ale v případě, že by to nezlepšilo efektivitu nebo nemělo nějaký přínos pro systém, tak tyto změny nejsou zavedeny. A jak už jsem zmínil, Arch Linux je zaměřený na uživatele. Jinými slovy, není user-friendly. Pro začátečníky může působit poněkud nepřátelsky, nicméně je to distribuce, která cílí na uživatele, kteří by se rádi něco dozvěděli, zkusili něco nového, a to byl přesně můj případ, tomu se pak ještě dostanu. A každý uživatel může přispět. Arch Linux dokonce vybízí svoje uživatele k tomu, aby například reportovali bugy, a vývojáři na ně mohli nějakým způsobem zareagovat. Je všestranný. Díky tomu, že po instalaci dostanete pouze systém, základní systém, který neobsahuje nic navíc, tak si můžete celou tu instalaci přizpůsobit vašim potřebám. Vy sami rozhodnete o tom, jaké balíky si nainstalujete, jaký software budete používat a pro jaký účel váš systém bude sloužit. V krátkosti něco o repozitářích nebo zdrojích softwaru. Je několik oficiálních repozitářů, Core, Extra, Community, Multilib a Testing. Ty jsou spravované vývojáři. V Core se nachází balíky pro zavedení systému, samozřejmě jádro, balíky, které umožňují síťování, nástroje pro sestování jiných balíků, nástroje pro file systémy a další nástroje pro správu, například OpenSSH. V repozitáři Extra už se nachází to, co se nevešlo do Core, a tedy například XK nebo window managery, prohlížeče, přehrávače médií, jakýkoliv software uživatelský, který si vymyslíte. Do community se dostávají balíky z Arch User Repository, o tom na příštím slajdu. Jsou to takové balíky, které byly adoptovány některým z důvěryhodných uživatelů. V Multilib se nacházejí balíky a software a knihovny, které umožňují kompatibilitu mezi 64-bitovými a 32-bitovými systémy.
a softwarem. A správce balíčku Pacman, o tom jsem se zmiňoval, je to velmi rychlý, efektivní a přehledný software, napsaný vlastně už v počátcích Arch Linuxu a je univerzální pro správu všech balíků systému. Říkal jsem, že existuje něco jako Arch User Repository. Je to čistě komunitní záležitost. Kdykoliv nějaký uživatel postrádá balíček nebo software v Arch Linuxu, má možnost přidat tento balíček do Arch User Repository a ostatní uživatelé potom mohou tohoto využít a balíček si stáhnout, sestavit a nainstalovat. V tom Arch User Repository nejsou samotné zdrojové kódy, pouze obsahují návody pro make package, který sestavuje ty balíky. Tímto návodům se říká package build nebo package build. K Auru v podstatě neodmyslitelně patří nástroj Yogurt, který na svém backendu využívá Pacman, ale vlastně umožňuje vám stahovat software z Auru a zároveň řeší i závislosti, protože často se stává, že chcete si z Auru nainstalovat nějaký balík a on má další závislosti, které najdete pouze v Auru. A ty Pacman neumí vyřešit, tak díky tomu, abyste to nemuseli vlastně řešit ručně všechno tohleto, tak existuje právě Yogurt a ten řeší ty závislosti i z Auru. Ještě jedna taková poznámka k Auru. Aur umožňuje hlasování o balících, které tam uživatelé přidají. A pokud dosáhne určité popularity tento balík, tak může být zahrnut do repozitáře community. Pár slov ke komunitě kolem Arch Linuxu. První a asi nejvíce vidět je ArchWiki. Je to velice pravidelně aktualizovaná wikina, kde najdete návody prakticky pro většinu záležitostí, které potřebujete řešit. Je tam důležitý požadavek na to, aby návody byly univerzální. To znamená, nepropagovali určitý způsob konfigurace nebo určitý způsob řešení některých problémů nebo záležitostí, které potřebujete zavést ve vašem systému. Nicméně, přestože je velice dobře aktualizovaná a obsáhlá, tak není náhradou plné dokumentace. Pouze obsahuje návod pro to, jak zprovoznit například nějaký balík nebo nějakou službu a jaké jsou možnosti. A tyto možnosti nastíní a odkazuje v podstatě na dokumentaci, kde si můžete přečíst více. Diskuzní fórum Arch Linuxu je poměrně rozsáhlá součást komunity. Obsahuje množství témat, která, pokud řešíte nějaký problém, nenajdete návod na wiki, tak se můžete téměř 100% spolehnout, že najdete toto řešení na fóru. Řeší se tam primárně uživatelské problémy, je tam samostatná část pro nováčky a místní uživatelé jsou poměrně ochotní a když řešíte nějaký problém a prokážete, že jste vynaložili snahu o to si poradit nějak sám, ale nepovedlo se vám to, tak vám určitě poradí a odkážou vás někam, kde můžete nalézt pokyny k vašemu řešení. Na fóru je poměrně velký počet uživatelů, takže pokud máte dotaz, tak je velice pravděpodobné, že třeba do 24 hodin na něj dostanete odpověď, pokud dává smysl. Dovolil jsem si stáhnout z webu Arch Linuxu malou statistiku. O to barevně možná není úplně dobře vidět. Nicméně ta horní křivka, ta žlutá, to je počet příspěvků na fóru a vztahuje se k tomu ta pravá osa. Modrá, světle modrá, tady, tak to jsou, to je počet nově registrovaných uživatelů na fóru a tmavě modrá,
ta je ve spod, tak to jsou revize stránek na Wiki. Vztahuje se k tím právě pravá osa, to znamená, že je vidět snaha o to mít Wiki dobře aktualizovanou a aby pokud uživatel si chce zprovoznit službu nebo hledá nějaký návod, tak aby ty informace byly platné. Když jsem začínal, to bylo někdy v roce 2010, už je to chvíle. Nejstarší nalezený důkaz v mém počítači je nějaké ISO z května toho roku. Ubuntu jsem tehdy používal zhruba 2 roky a už jsem narážel určité problémy a limity. A chtěl jsem zkusit něco nového. Kamarád mě ukecával, abych si vyzkoušel Gentoo. A vždycky, když jsem ho poslouchal, jak pořád kompiluje a jako je ten výsledek takový hodně nejistý, tak jsem řekl, jako, že nechci tomu věnovat tolik času, ale zároveň bych chtěl systém, který mi poskytne ty vlastnosti, které Arch Linux má. To znamená, že si můžu svůj počítač zaplnit softwarem, který já sám budu chtít a rozhodnu si o tom. Ze začátku jsem si zkoušel pouze na virtuálním stroji, ve VirtualBoxu, ale kvůli nějakým kompatibilním problémům se mi to třeba někdy nepodařilo ani nainstalovat. Nicméně pak jsem se jakoby vyhecoval k tomu, že jsem si to nainstaloval normálně na železo a začal jsem ho používat, ten Arch Linux. A sice jsem musel řešit, jak zprovoznit XK, protože jsem tomu moc nerozuměl, ale nakonec jsem to překonal a dneska jako nedám dopustit na tento systém. Ještě tam je obrázek Arch Linux Installation Frameworku, který už není aktuální. Už několik let se nepoužívá, ale mně se ještě podařilo ho zastihnout. Provozuju Arch Linux na 3 desktopech, včetně tohoto laptopu a svým desktopu plus na serveru, experimentálně jenom tak pro sebe. A současně pro experimenty používám virtuální mašiny ve svém počítači. Zkouším tam zejména Wayland, protože mě zajímá jakoby ten vývoj a pokud bude podpora aplikací pro Wayland, tak bych asi přešel. Rád zkouším nové věci a na tom desktopu to nebývá takový problém. A jak jsem už zmínil na začátku, provozoval jsem Arch Linux i na Raspberry Pi, portovaný pro ARM tedy. A teď Arch Linux na desktopu. Instalace, pokud si budete chtít Arch Linux zkusit, tak instalace a ten prvotní krok může působit poněkud nepřátelsky. Pokud nevíte nic třeba o oddílech na disku a nějaké základní znalosti o sítích a službách, tak v podstatě nemá smysl se do toho pouštět. Moc vám nepomůže ani beginner's guide. V současné době se používá místo toho frameworku, který jsem ukázal před chvílí, který byl podobný vlastně instalaci Debianu třeba, tak se používá instalační skript Packstrap. Ten zase na pozadí využívá Pacman a všechno je to v konzoli textově, takže můžete si to nahrát, můžete se podívat, co se tam skutečně děje. Ten systém, když si ho nainstalujete, neobsahuje žádné GUI, Žádné takové balíky, musíte si všechno doinstalovat. Dostanete pouze základní systém s nástroji pro správu balíků a je na vás, co si přidáte. Já považuji Arch Linux za stabilní systém, přestože jsou hlasy, které říkají, že stabilní není, tak moje zkušenost je opačná. Kromě jedné takové záležitosti, kterou jsem nepřekonal. V době, kdy jsem používal Arch Linux poměrně krátce, tak došlo k přesunu binárek do userbin. Byla aktualizace, byl k ní návod, který já jsem úplně nedodržel a celý systém jsem si rozbil. Neměl jsem moc zkušeností, nedokázal jsem si ho opravit sám, takže došlo k tomu, že jsem si ho musel přeinstalovat. Nicméně nestává se mi, že bych rozbil systém tak, že bych ho nedokázal opravit.
Je velice rychlý. Když jsem si přidal SSDčko do svého laptopu, tak jsem se nestačil ani divit tomu, jak rychlý systém jsem dostal, protože už na magnetickém disku byl velice svížný a odezvy byly malé. Konfigurace je přímočará, jednoduchá. Všechno se dá nastavit přes konfigurační soubory, textovými editory. A tyto soubory jsou velice dobře zdokumentované. Distribuce se snaží, vývojáři se snaží, aby člověk, který se tím zabývá, aby porozuměl všemu, co potřebuje. Teďka jenom taková malá reklama. Na Strahově máme zrcadlo. Na zrcadle máme i Arch Linux už zhruba od srpna 2015. Nicméně zaregistrováno to zrcadlo bylo letos v prosinci. Podporuje HTTP, HTTPS i rsync a momentálně připojené do internetu 1 gigabitem. V budoucnu, pokud bude potřeba, budeme navyšovat. A rádi bychom... Arch Linux má zrcadla ve dvou úrovních a my bychom rádi v dohledné době poskočili na vyšší úroveň. Čili bychom se stali mirorem pro ostatní mirory. Abych shrnul svůj příspěvek, říkal jsem, že Arch Linux je rychlý, nezávislý systém zaměřený na uživatele. Má velkou komunitu, můžete dobré zdroje informací, jak na Wiki, tak na fóru. Nicméně, pokud jste úplní začátečníci v Linuxu, tak Arch Linux může působit poněkud nepřátelsky, velice pracně a složitě. Ale pokud toto překonáte, tak nebudete mít problém a třeba se dostanete do stavu, kdy budete Arch Linux spát úplně všude. A rolling release model, nevěděl jsem, jestli ho zahrnout mezi výhody i nevýhody. On tak trochu spadá do obojího, protože poskytuje nejnovější verze balíku, které nemusí být úplně odladěné, ale je pravdou, že třeba to, co balíky, které jsou v core, tak musí projít přes testing a tam je většina chyb odhalena. Pokud má někdo nějaký dotaz, tak můžete na mě teď směřovat. Kdybyste si chtěli popovídat nebo nazdílet nějaké své zkušenosti s provozem Arch Linuxu, tak mě tady během dne určitě někde odchytnete. Většinou budu tady u střižny. Takže jestli se nikdo nechce na nic zeptat, prosím. Mě by zajímaly ty zkušenosti na serveru. Jak se takovéhle distro, které se mění vlastně pořád pod rukama, dá skutečně jako používat na serveru? Protože vím, že třeba ze statistik VPS Free vyplývá, že to skoro nikdo nepoužívá na serveru, protože kvůli tomu rolling release, že tam nejsou žádný stable vydání. Existují stable vydání například kernelu. Kernel má i svůj stable balík. Nicméně na serveru mám Arch Linux už možná 3 roky a ještě se mi nestalo, že bych s tím měl nějaký problém. Je fakt, že já tam nevyrábím žádný velký vylomeniny, provozuju tam nějaký datový úložiště, nějakou databázi multimédií, plus občas, když si chci zkusit nějakou službu, která potřebuji, aby mi běžela nepřetržitě, ale nestalo se mi, že by došlo k nějakému pádu. Snažím se systém udržovat aktuální, občas to vyžaduje samozřejmě nějaký restart, ale ty výpadky nejsou zásadní. Ještě jsem se nesetkal, že by třeba po aktualizaci nenabootoval nebo tam nefungovala některá z aktualizovaných služeb. Jasně, tam jde o to, že se to dá aktualizovat prakticky pořád, že jo? Takže to je... Ano, denně vychází nové balíky, ale tam pak záleží na tom, jaké všechny balíky máte nainstalované, protože ty verze nevychází, pro ty základní balíky nevychází každý den, takže když používáte pouze aktuální systém, tak těch aktualizací není moc. Jak je to s bezpečností toho Auru? To je trochu diskutabilní, protože do Auru se můžou dostat neověřené balíky. Nicméně prochází kontrolou a
ve chvíli, kdy používáš třeba jogurt, tak ten tě vždycky upozorní, že ten balík není oficiálně podporovaný, to znamená, že může být nestabilní nebo nemusí být úplně jako bezpečný. Je to otevřený zdroj, kam může, je to otevřený zdroj, kam může přidávat kdokoliv. Nicméně ve chvíli, kdy někdo objeví balík, který je nebezpečný, tak je označen jako nebezpečný a je odstraněn. A těch uživatelů je dost, těch, kteří zkoušejí nové věci, je většina, takže dřív nebo později se na to přijde. Vynete 20 sekund, abyste se koukali prostě v tom PKKBuildu, jestli jste měli nějaký RMRF a vidíte, že se prostě ten software vztahuje propustí adresy, s tím se má stahovat a ověřil se tam třeba i GPG podpisy, tak je, jako je to bezpečný. Že v tom auru se objevují třeba i nové verze nějakých jako experimentálních balíků, tak. Které jsou třeba i normálně v těch oficiálních repozitářích. Používá se to i takhle jakoukoliv verzím, že dejme tomu Nginx je v normálním repozitáři 1.6 a v Auru někdo udělá 2.0 alfa, alfa, beta prostě. Myslím si, že tyhle ty budou v testingu. Jo, ten testing, on je rozdělený i vlastně jakoby ten testing má i je testing community, testing extra. Takže tyhle ty takovýhle verze, které už jsou v oficiálních repozitářích, prochází tím testingem. Ale nepříliš obvyklý software se právě objevuje v tom Auru. Například, že dělám tady na Strahově i monitoringy, tak Icinga 2, vlastně Icinga 1, jsou oboje v Auru. Musí se sestavit. To je neobvyklý software, jo. Pro Arch Linux zřejmě ano, protože se nepoužívá na serverech. Ve velké míře. Prosím? Není jakoby přímo novější balíky, protože většinou ty novější balíky už jsou zahrnutý, ale je tam spousta balíků jako pomlčka git, kdy ještě ta verze není vydaná, ale dá se buildovat aktuální master jakoby nějaký. Přímo od vývojáře ze zdrojáků. To jsem zapomněl zmínit. Tak jo, já vám děkuji za pozornost. Pokud byste se chtěli podělit o své zkušenosti, odchytnete mě tady. Nebo třeba na Twitteru, já tam teda moc nepřispívám, ale kdybyste mě chtěli nějak kontaktovat, můžete mailem. Děkuju, přeji příjemný Install Fest.